Teď bych odpovídala na jednotlivé otázky. Paní doktorko, na téma prevence a včasné odhalení nádorů trávicího traktu přišly tři dotazy. První je, víme, že se preventivně vyšetřuje tlusté střevo, ale existuje také nějaké preventivní vyšetření na odhalení rakoviny tenkého střeva, jícnu nebo žaludku? Když se vymýšlí nějaký preventivní program, tak se vždycky vlastně po tom programu požaduje, aby byl jednoduchý, snadno proveditelný, levný, aby se výsledky mohly interpretovat, aby byl použitelný do praxe, aby pacienta nijak nezatěžoval. Nádory tlustého střeva a prevence proto se dělá, že je to problém. 8 000 pacientů onemocní za rok. Pokud se týká nádoru tenkého střeva, zdaleka ta četnost není taková a v žádné zemi, nejenom evropské, ale i mimo evropské, není preventivní program zaměřený na nádory tenkého střeva. Pokud se týká nádoru žaludku, tak to taky není problém té naší bílé populace, ale v Japonsku měli vysoký vlastně výskyt nádoru žaludku a proto v určitých letech, a myslím, že i stále tam probíhá preventivní program zaměřený na nádory žaludku. U nás nádory žaludku, ty počty klesají. Proč tomu tak je? Zřejmě souvisí i s tím, že už se tolik neudí, máme, nesolí se maso třeba jako na dlouhodobé skladování, máme ledničky, mrazničky, takže počty nádorů žaludku v naší republice klesají, ale v podstatě ty výsledky to přežití se příliš nemění. Jo? Není takový pokrok v těch výsledcích léčby, jako v tom, že klesají počty nádory žaludku. Takže určitě o dalších preventivních programech v tomto smyslu ze zažívacího traktu se nebude určitě uvažovat. Ještě jsem měla říct jednu věc, že co to vlastně je screening. Screening znamená, že vybíráme z takové té široké bezpříznakové populace ty, kteří by měli být dále došetření. To znamená, že do screeningu třeba na rakovinu tlustého střeva by neměl být zařazený pacient, který má chudokrevnost, který má krvavé a hlenovité stolice. To není screening. Ten by měl jít na normální diagnostickou kolonoskopii, ale do screeningu by měli jít všichni ti, kteří splňují věkový limit, kteří nemají žádné potíže a mají jenom to riziko dané vlastně tím svým věkem. Další otázka. Poznáte při kolonoskopii rakovinu střeva už od pohledu a potvrdí vám pak laboratoř váš úsudek, odhad? To záleží na té pokročilosti toho onemocnění. Když je to nádor, který obkružuje vlastně lumen střeva nebo který třeba dělá stenózu střeva, tak to pozná úplně každý. Pokud je to zhoubné ložisko třeba v polipu, v hlavičce polipu, tak to už se poznat nemusí. Ale víme, že čím je ten polip větší, tak tím to, ta pravděpodobnost, že v něm bude zhoubné ložisko, tak je větší. To znamená, že u polipu, který má třeba půl centimetru nebo centimetr, tak s velkou pravděpodobností to zhoubný nebude. Ale samozřejmě je to všechno statistika. Jsou i takové případy, že drobné léze můžou potom pro prořezání a prohlídnutí pod mikroskopem vyjít jako zhoubný nádor. Ale jinak ta pravděpodobnost je až od těch polípů, který mají 2 cm a víc. Děkuji. A poslední otázka. Stane se z každého adenomu adenokarcinom? V jakém procentu, prosím? Tak určitě to není z každého adenomu. Jaké jsou ty počty, to vám asi nikdo neřekne, protože co máme výsledky nebo co by se mohlo sledovat, tak by vlastně bylo jenom v laboratoři sledování, jak adenom se mění v karcinom nebo při pokusu na zvířeti. Ale u člověka by to znamenalo, že bychom našli pacienta s adenomy a my bychom je neodstranili. Neodstranili bychom ty nezhoubné polipy a teď bychom prostě čekali, až dostane tu rakovinu. Takže to by určitě takhle nešlo. Když vezmu jenom jako příklad nálezy při screeningové kolonoskopii, tak v rámci screeningu u 30% vyšetřených najdeme jeden nebo dva nebo tři polipy, čili 30% pacientů má nějaké polipy
ale jenom asi u 5% najdeme zhoubný nádor, takže už z toho vidíte ten nepoměr. Důležitý taky je, že většina těch polypů, ty, které nejsou takový rizikový, tak mají strukturu adenomu, tubulózní strukturu, ale postupně, jak se vyvíjí, tak se ta struktura mění na tubulovilózní, vilózní a teď je tam původně nízký stupeň dysplazie a pak vysoký stupeň dysplazie. Čili pokud už ten polyp má tu strukturu tubulovilózní, tak má už takzvaně jako našlápnuto na to, že zřejmě se bude vyvíjet dál. Ale my se snažíme odstranit samozřejmě všechny polypy, i ty, které vypadají zcela nevinně. A ještě mám jednu poslední otázku. Jak jsou na tom lidé obézní a s nadváhou? Je u nich větší riziko, že onemocní rakovinou střev? Ano, jednak, že onemocní rakovinou střev, ale ta obezita představuje vlastně rizikový faktor i pro jiná onemocnění. Třeba pro nádory endometria, pro nádory prsu. Tak se to nějak zdůvodňuje tím, že vlastně v té tukové tkání asi dochází k nějaké akumulaci těch škodlivých látek. Takže rozhodně bychom se měli hýbat, měli bychom mít nějakou stabilní hmotnost, měli bychom mít zdravou stravu, prostě měli bychom dodržovat zásady prevence a ta obezita představuje riziko nejenom pro kardiovaskulární onemocnění, ale i pro nádorová onemocnění.